Umělá inteligence ve veřejných organizacích a zdravotnictví. Když se podíváme na umělou inteligenci, a konec konců ta teorie už tady zazněla, stejně jako v inovacích lidstva, když se podíváte zpátky, které posunuly lidstvo dál, my měříme, že umělá inteligence je tím dalším krokem. A není jenom tím dalším krokem, je vyústěním toho, kam vede digitální éra. To znamená, kam vedly kroky typu představení osobního počítače, internetu, mobilních zařízení, a umělá inteligence spojuje a bude extrapolovat všechny tyhle ty věci dohromady. Já budu hodně používat slovo představte si dneska, ale to slovo představte si, prosím vás, neznamená představte si za 10 let. Já jsem byl, musím s kolegou probrat, že úředník by měl využívat predikci v roce 2030. Já chci říkat, představte si, že tu technologii můžete nasadit už zítra. A to je síla inteligentního cloudu a to bych vám chtěl dneska ukázat a to by měla být ta inspirace. Protože když se podíváte, co umělou inteligenci posunulo, byly to 3 mezníky a hlavně jsou to big data, o kterých už tady dneska bylo hovořeno, je to internet, to znamená demokratizace přístupu k ním a jsou to samozřejmě senzory, které obohacují to množství informací, které je dostupné. Pak je to masivní výpočetní výkon, který je dneska prostřednictvím inteligentního a důvěryhodného cloudu k dispozici. Představte si věci typu, že jste schopni přeložit Wikipedii z jednoho jazyka, kompletní Wikipedii, třeba 500 000 slov, z jednoho jazyka do druhého během méně než 1/10 vteřiny. Tady ten výpočetní výkon už je dneska k dispozici i vám. A když říkám dneska, tak myslím skutečně dneska. Průlomové algoritmy a strojové učení, to je tím dalším krokem, který samozřejmě posouvá umělou inteligenci výrazně dál. Když se podíváte, tak výzkum umělé inteligence je, jsem pochopil, stejně starý jako Bratislava, 25 let. Microsoft začal před 25 lety, kdy Bill Gates měl tu vizi, že počítače by měli rozumět lidem. My jsme poslední desetiletí a dekády trávili tím, že jsme se učili programovat, učili jsme se rozumět počítačům. To, co se mění, je to, že my se snažíme, aby díky umělé inteligenci počítače rozuměli nám. To znamená možnosti, aby počítač uměl rozpoznávat objekty, uměl rozpoznávat obrázky, uměl mluvit a tak dále. Jsou věci, které už jsou, znova říkám, dneska dostupné. Já vám ukážu, aby jsme to ještě zpestřili, 2minutový video, který shrnuje, co všechno už dneska umělá inteligence umí. Tak,
Všechny tyhle ty věci už jsou dneska dostupné. To znamená, já bych nechtěl, abyste brali umělá inteligenci je něco, co přijde v roce 2030. Když se podíváte na dostupnost umělé inteligence, tak už je dostupná v aplikacích, které využíváte, které vám pomáhají vybrat ten e-mail, který má tu největší důležitost. Pomáhají vám psát na klávesnici, Swift key. Pomáhají vám samozřejmě všechny služby, které jste viděli v tom videu, jsou dneska dostupné jako služby a dostupné pro vaše aplikace jako API. To znamená, tohle to všechno už je k dispozici pro vás. Otázka, děláme to trošku interaktivní, víte, co je toto? Někdo si zkusí obraz, ano, výborně. Tušíte, jaký obraz? Tak, zkusím vám pomoct. Je to obraz, kterou nemalovala nebo navrhla umělá inteligence. Je to obraz, kde jsme si dali za úkol, jestli by umělá inteligence se mohla podívat na dílo Rembrandta a více než 350 let po jeho smrti zkusit predikovat, a jsme zpátky u té predikce, jak by mohlo vypadat jeho další dílo na základě analýzy jeho kompletního díla. A tohle to je ten obraz, jak by s největší pravděpodobností jeho dílo vypadalo. Pokud by vás to zajímalo, podívejte se www.nextbrand.com. To je síla umělé inteligence, to je síla strojového učení a uplatnění víceméně v kterékoliv oblasti. Ale nemusíme jít samozřejmě pouze k obrazu, ke strojovému učení. Představte si přepis textu, hlasu. Představte si, že mluvíte, zařízení samozřejmě přepisuje váš text, soudy a všechny tyhle ty aplikace se dají dneska modernizovat a použít. Představte si nový způsoby komunikace s vašimi zákazníky, s vašimi klienty, s veřejnou správou a tak dále. To znamená boti. Bylo tady zmiňovaný malý projekty. Představte si, bot je projekt, který je v řádu tisíců dolarů. Ne 10 000, ne 100 000, v řádu tisíců dolarů. A takhle snadno a takhle rychle ho můžete nastavit. Ano, a už máme boty, který umějí češtinu a slovenštinu. Slyšel jsem hodně, byl tady komentář od pana Pellegriniho na doručovatelku, která nedoručí tu fakturu, nedoručí a tak dále. Představte si e-mailovýho bota, kde se zeptáte, prosím vás, můžete mi tu fakturu znova poslat? A ten počítač v pozadí je schopný rozpoznat, že ano, já vám ho samozřejmě pošlu, ale musíte mi poslat kontaktní informace o vás, musíte mi poslat, kdo jste. A na základě toho opět počítač bez přístupu lidské ruky je schopný vzít fakturu, přiložit ji a poslat vám ji. A tohle to může být součástí komunikace, jak jsme schopni zefektivnit komunikaci, protože to, co tady tak několikrát zaznělo, dostatek kvalitních lidí pravděpodobně nikdy nebude. Tím dalším, co bych chtěl ukázat, je samozřejmě potom zdravotnictví, a tady už se přesouváme k té finální části prezentace. Opět otázka, víte, co mají tato jména společného? Zpěváci. Zpěváci, téměř jsme tam, ale je tam ještě 70 milionů dalších lidí, kteří mají něco společného. Nevíte? Nevadí. Je to bipolární porucha, maniodepresivní psychóza. A tady bych vám chtěl ukázat, jak se využívá, je to český koncept, firma se jmenuje Mindpax, která využívá všeho, co umělá inteligence nabízí. Senzorů, propojení toho, že vidí, jak ten pacient, jaký má spánkový cyklus, jak kvalitně spí, propojení s aplikací, kde je schopný subjektivně hodnotit, jak se cítí. A na základě toho oni jsou schopní predikovat s využitím strojového učení, predikovat, kdy dojde k tomu relapsu, kdy dojde z toho pozitivní, z té aktivity do té negativní části. A to je řešení Mindpax, který vypadá asi takto. Dyslexie. Opět představte si využití technologie k tomu jednoduchý dvouminutový čtecí text, tak, abyste byli schopni identifikovat u dětí, o kterých očekáváte, že hrozí riziko dyslexie, na základě toho, jakým způsobem čtou text, protože ho čtou jinak než normální děti, jste schopni identifikovat, jestli je tam pravděpodobnost dyslexie, ano nebo ne. To znamená, ta technologie už to opět dneska umožňuje a to propojení, kterými se třeba snažíme vzít, je, aby jsme poskytovali nástroje a pokud to dítě dyslexii má a dyslexie je identifikovaná, aby třeba naše nástroje pro Education, OneNote, uměly zpracovat ten text do podoby, že i dítě s dyslexií je schopný s ním nějakým způsobem pracovat. Podívejte se na výzkum, který byl udělaný, to je minuta nebo už jsme to? Jo. Podívejte se na výzkum, který využívá strojové učení k tomu, abyste analyzovali snímky a pomohli lékařům v identifikaci rakoviny. Tím můžete v podstatě nahradit tu zkušenost, kterou samozřejmě mladí lékaři nemají, tak aby na základě té zkušenosti a učení z minulosti stroj pomohl s identifikací, s označením toho místa a pokud možno taky pomohl s návrhem léčby, protože toho strojové učení je samozřejmě sahat do dat, která běžný lékař není schopný prostudovat.
A můžeme si říkat, že to jsou věci, které jsou v Americe, které jsou globální na světě, ale já mám tu čest, že můžu představit i fakultní nemocnici v Čechách, která se na researchu bude podílet a bude pracovat. To znamená, všechny tyhle ty technologie, a znova se vracím k tomu, když říkám, představte si, jsou dostupný, a neznamená to, že musíte měnit kompletně systémy. Tou výhodou hybridního cloudu je totiž dneska to, že vy se k těmhle chytrým technologiím můžete připojit a můžete je využít. A to poslední, co bych chtěl říct, teď už je to jenom na vás, ty technologie tady jsou. Děkuju, přestávka.